Vy mi teď poraďte, jo, já nevím. Odsouvej, to je moje rada. No, když je máme auto za mnou. Ale já si nemůžu říct, že to. Že to máme zaplatit. Ne, musí dovolat, musíte to říct. Okay, wait a sec, Joel. Když máš sunpass, taky dej $1. Sorry, I have sun pass. Okay, how much? $1. Yeah, okay. Okay. Jak se počkuji. $1. Okay, I'm done. You're welcome. They're just like expecting Have me you to been go there? shit. I'm like, what the fuck? Nice to meet Like, you. know, I mean, I know, I understand whatever, but I'm just like, hey, I'm not here, like, to do all that shit for you. I mean, like, what the fuck? To už ti to. Like, translating and doing all this shit, like, you know? Just, I have to just keep up, I guess. You're dying, I'm trying to. Běžte na 395. Miami Piač. Okay, so I think I will go. Miami Hurricane. I love you, and I call you like later on or something. Or you just call me whenever you want. I love you, and definitely like Sunday I think I'm gonna go work, but hang out like Monday or something. Okay? Bye. Točí turisti. To moc líbí. To už jo. Drakobramy tady. To je právě Miami. Tohle jsem už tak dneska neviděl, tak to je. Teď dá lepší čas. Ty tady se platí ty lepší čas. Interspar. A proč si platil $1? Že se platí $1. To je, když máš ten... To se platí, bez toho sunpassu platí $1.25. Musím sunpass ten $1. Downtown. Exit right a budeš se držet zlevo. Downtown. Jenom do downtownu. Tak v GTAčku, vole. No to je ono. Blackjack, jedem. Dvojí tak některý ušetřil. Blackjack. Hard rock. Konečně něco. Tak tohle ale má. Vy jste to takhle ještě neviděli, kluci? Ne, na fotkách. Jo, jsme to viděli, tak byli To vylítali, no. jsme to neviděli blízko. To nejeli vlastně. Já nevím, jestli doprava kýblem, jo. Já to neslyším. Ojdou tady, to se ti líbí. Jo. A jde asi žije kurva večer, ne? Taky moc ne. Tady jsou většinou businessy, tady všichni Máme Bank of America, mám fotku, no na ploše. Skleněný, víš, jak je to takový to, víš, to odrastalo tam, jak mluvím mrakodrastu. To máš na ploše? Já jsem byl v Čechách. Jo, já jsem tady. Ale už to je doprava. Za 400 metrů. Budeš brát exit Ale to right. nechci jako mrakodravy, to nechci se vysvětlit. Nejsem jako úplně. Jsou i naše paneláky. Ty běžák, Tak záku větší to je, ale tak ne, pomoc. Tady asi, jo. Ale jsem prostě spatřil. Kdy byl řecáka, ty vole. Jo, exit 1B. Teď to se bere jako mrakodrav. To je zklamání. Teď je zklamání, třeba. Čekal vyjet. Jak to čekal? AT. Ty nemůžeš mít to iPhone hledat třeba za $300, kdyby se poříčet za $50. Natáčíš, jo? Ty právě natáčel se jako volám. Natoč to a dej tam dokumentaci, dej objezd mezi bože. Teď špacírem kolem záku.